Dneska jdem se hrát Brawl Stars. Já doufám, že se mi dneska bude dařit, ale mega pik dneska hrát nebudeme, jdeme pushovat questy a doufám, že nám něco padne lidí, doufám, že mi přinese štěstí. Já jsem tady jednu hru hrál, se mi nenatáčelo, takže jdu teďka hrát s vámi. Mám hrát duo anebo solo. Lidi, prosím, dejte like. Mám štěstí, že tady bude štěstí. A můj teammate takuje. Což není úplně dobrý. Ale to je dobrý. Dobrý znání. Berky častinko. Já jsem to dodžnul. Extrémně. Dodžoval. Jsem to dodžoval extrémně. Jdem na start. Ale vypadá to, že bude jako to tam na jeho týmajte problém týmu. Tak dá skutečně jsem úplně dobrý. A teď umře, no dobré, nevadí, jsme druzí, ale nebylo to úplně nejlepší, jo, neříkám nic. Jdeme se vybrat, jsem se přesákl. Otevřít moje gemíky. Já už mám celkem raketu gemu, jak se tak koukám.